Čau lidi, úplně náhodou jsem našel portugalský obchod s koženýma věcma. Musím říct, že to je to nejkvalitnější a nejlepší, co jsem na cestě potkal. Úplně na začátek tady vidíte kabelky z korku, což jsem ještě tady nikdy neviděl předtím. Je to fakt kabelka z korku. Vidíte zblízka. Potom jsou samozřejmě klasický slaměný klobouky. Pak bacha, pak jsou taky klobouky z korku. Pak tady jsou nejrůznější peněženky. Víte, spoustu kožených bod, úplně moc hezky. No a přátelé, to hlavní, co se mi strašně líbí, tak jsou zdejší kožený baťohy. Ta kůže je naprosto vynikající. A kdybyste cítili tu vůni kůže, která se tu line, která naprosto zaplňuje zdejší prostor, potřebuju vás poradit, jaká barva se vám líbí. Tmavě hnědá, světlonká, skoro až ukrová, korková barva. Pak další, kterou jsme tady objevili, tak je takováhle modrunka. Vypadá to fakt moc dobře. No a přátelé, kdo mě už znáte, tak víte, že já se snažím maximálně nahrazovat plastický, syntetický materiály těma přírodníma, takže když můžu, tak nosím leněné oblečení, kožené boty a nosím samozřejmě kožené tašky. Protože ty věci vydrží za A déle, za B je to zdravější a za C tím šetřím přírodu. Ono, když si ochránce přírody řekne, nekupujte kožešinu, nekupujte koženou tašku, protože přitom zabíjejí zvířata, tak si neuvědomujou, že se bude muset zpracovat víc ropy a bude to víc smrdět a že samozřejmě ta plastová taška se vám potom rozloží. Zatímco koženou tašku, když pořádně ošetřujete, přátelé, je to doživotní investice. Takže jestli vám můžu doporučit, zajděte si do Portugalska, mají to vynikající kožený zboží.